Ahoj, já jsem Green, vítám vás u nového dalšího dílu Vietcong. Po dlouhé době, když jsme se naposledy se dostali do Numpeku, kde jsme se měli lékařský výjezd. Každopádně, tady se beru náboje nějaký, co mám za zbraň vůbec, já dělám pistolku. Dělám pistolku, tady je pistolka, tady mám pistolku. Tak, pistolku jsme sebrali, dali jsme si Thompson. A teďka jdeme hrát misi. Každopádně nějaký ty videa budu zrychlovat, protože to je většinou dlouhý a všeobecně celkově takhle. Takže asi tak nějak, nebo některé scénky budu nechávat, což znamená, když tam bude mluvit nějaký kapitán nebo něco takového, jak vždycky bývá na konci nebo na začátku, to tam nechám a my teda jdeme na to. Přistali jsme někde v džungli. Hodně štěstí, chlapi! Dávejte na sebe bacha! Jasný. Za mnou. Za mnou. Tak. Máme prohledy kanony a najdi tečku, kterou používá Vietcong. Zavolej Vášku. Zavolej Vášku. Tak volej, ne? Ty šašku jeden. Sledujte mě. Tak. Doufám, že jdeš. Tady jde stopaš nějaký Číňan, nebo Vietkong. Vietnamský. Haló, je tam někdo? Dobrý, tady nikdo není. Tady někdo není. Kůrňa. To jsem neviděl. Doktor. Krokre. Já nechci tebe stopaři, doktor. Ježiši, rady jste tady. Doktor! Nehejbej se, musím ti to zavázat. Já vím, že to musíš zavázat. Dělej, no na to celý den. Tak. Jdeme teda hledat nějaký Vietkongy. A počítám tím, že to asi udělám na víc částí, protože to je dlouhý. Hajzlo. Tebe, ježmarja, tady je pamří. Poznámky. Snad důležitý. Co bys si měl vědět ty, jestli jsou důležitý? Dopis. To asi nepotřebuju. Dál. Vidím nepřítel! Já taky vidím nepřítel. Fuj. Hnusná díra. Tak. Tady není nic. Teďka kam? To je divný. Jsme v hustý džungli, ale tady ta stezka vypadá docela vyšlapaně. Možná je Charlie používá. Další díra. Za mnou. Za mnou. Tak. To máme další Vietkong. Haló, je tady někdo? Ty bastardy cítím. Za mnou. No, radíš to. De forte. Ty vole, kde je ten radista, bože? Kde jsi byl, ty šašku posmáranej? Dávat hotel. Hotelče. Nejsem sluchátko, de forte. Chci podat hlášení. Frekvence hotelu 6 je nastavená, Sergio. Hotel 6. Tady Hrota 1. Příjem. Hrota 1, tady hotel 6. Příjem. Šestko. Tady Hrota 1. Jsme u okraje džungle. Na cestě byla spousta pastí, banži a granáty. Měli jsme krátký kontakt s malou skupinou Vietkongu. Stáli se na severovýchod. Jdeme za nima. Příjem. Hrota 1, tady 6. Pokračujte co nejopatrněji a každou změnu situace hlašte. Příjem. Šestko. Tady Hrot. Rozumím. Konec. To bylo nějaké rychlé, ale OK. Teďka máme část, kterou jsme udělali. Téměř jdeme najít nějaký sledu stopy nepřítele a najdi až ní zásobárny. Ježiši Maria. Nuté, Krokre. Nuté. Ano. Jdi do prčky. Nuté, veď nás dolů kanionem. Půjdeme za Charlie po jeho stezce. OK.
Trunksy, Vietkong, támhle. Ty vole, proč se musí všichni plíst, bože. Myslím, že nás neviděli. Rozstřílím tě na kusy! Ty chcípneš! Au, au, au. Auto bolelo? Kurva, další! To se neříká, to se platí. Tak, kde máme dalšího parkanta? Haló? Kde? Kde je ten čašek? Tady je. Dotal hlavičku, dotal headshotem. Je, tamhle máme jednoho. To je hajzel. Tak čau. Máme si nějakou jinou zbraň, protože jelikož už nám docházejí náboje a oni mají tady jediný náboje, který asi do tohohle nebo do nějaký pušky. Get my Emily. David Kong. Haló, je tady někdo? Dostal jsem ho. Ted! Do útoku! Tak útoč, já jdu dál. Já jdu dál a se dostanu nejdál. Hajzla. Myslel si, že budu blbější? Asi naopak koukám. Přebíjej. Tak, nabijem. Co má je to? Tak. To bolelo, kamaráde, co? Ty, hajzla. A ta je zbraně lepší, protože ta je... Hele, hajzl. Tak, a je ta zbraně lepší, protože má 60 zásobníků nábojů. Je to něco jináčího, než to bývá jako u různých zbraní. Ale i tak, jako je to dobré. Každopádně, teďka se snažím dostat dál, tady něco zase vybouchlo. Ty zemři, chlape. Hele, životy. Já už mám oba, toho. To mi asi obě platky a je nějaký další šaček posmádaný. Tak, mám to. Jdeme dál. Dostali jsme se dál, což znamená, že... Najdi akční zásobárnu, doufám, že najdi, nějakou najdu. Ježišmarja, už čas se z těch radištů. Tak, haló, radišta. Deforte. Defor, kde jsi? Za mnou. Kde je ten mamlas? Kde je ten mamlas? Haló, kde pak ty? Já potřebuji Deforta. Ježišimária. Asi otravovátor. Tamhle je nějakej. Toho doktora nepotřebuji, já potřebuji pana toho. Zmrdí zasraný! Hotel 6, tady je hrot 1, příjem. Jedničko, tady šestka. Jaká je situace? Příjem. Sakra, nepřítel tamhle! Hotel 6, tady hrot 1. Právě jsme měli další kontakt. Další Neznámý Charlie! Počet nepřátelských vojáků. Stáhli se přes vysutý most do oblasti druhého kaňonu. Tahle oblast je o dost živější, než jsme si původně mysleli. Příjem. Rote 1, tady šestka. Nějaké ztráty? Příjem. Tady je Rote 1. Odpověď je negativní, šestko. Vidím nepřítele! Pokračujeme v průzkumu. Příjem. Jedničko, tady šestka. Vedete si dobře. Zkuste najít nepřátelská skladiště a pak se přesuňte podle plánu do oblasti druhého kaňonu. Příjem. Rozumím, šestko. Rote 1, konec. Tak, máme ho zabito, já potřebuji se dostat nahoru, jinak nás tady všechny pozabíjejí. Mám 102 stopy, to už jsem právě studil, nejdi z ní zásobárny. Tu nevím, jestli najdu, možná jo, možná ne.
To bude těžší trošičku. Ježiši, TikTok story mě začíná srát. Tak. Jdeme nahoru. Takže tady někde není ještě nikdo. To někde bude, tady bude, tady je zase. Dobrý den, Vietkong. Já. Tak. Patrně musíme... Jsi mrtvej, Vietkong. Pojďte za mnou. Já jsem vůl, tak. Takže jdeme tak. Haló, tady někdo? Já jsem nevinej. Hajzla. Banda teroristů. Něco psaný vietnamsky. Já neumím vietnamsky, já umím česky jenom. Hajzla. Tak. Jaj. Dej mi pokoj, ty ušatej. No proto. Každopádně, jestli vám tato série bude líbit, zanechte like, odběr, komentář. Budu velmi rád za každou podporu, za každý like. A jestli vám to bude líbit hodně, uděláme další díl na to, co znamená, nic že to bude super. Takže každopádně... Musíme jít podél potoka Kebana, označeného jako kontrolní bod Modrá. Projít oba kaňony a dostat se na kontrolní bod Bravo, vesnici kmene Bahnar. A po cestě se musíme koukat po nepříteli a jeho skladištích. Každopádně, jestli vám se to video líbilo, zanechte like, odběr, komentář, budu velmi za to velice rád. Sdílejte samozřejmě své přátelé, kamarády, kamarádkám a já se s vámi loučím a tím ahoj!